mě Olomouc velmi blízko svému premiérovému ligovému golu. Je připravený alespoň na lavici náhradníků. A přes stopery. V zápase proti Olomoucké Sigmě nebyl Radoslav Kováč spokojený s aktivitou wingbacku právě v té fázi rozehrávky. Možná právě proto došlo. Šranc, ale už Tupta a snaha o rychlý přechod do útoku. Nakonec může vyjít, hlava týma, tam Nijarka a Nijarko má obrovskou šanci na otevření skóre. Fantastický Kinský, to byl zázračný zákrok. Ještě Oskar, výborně odblokovaný Tuptou. A teď uvidíme, jak je Nijarko neuvěřitelně rychlý. Přesprintoval Ogbua a snaží se přehodit Kinského. Další výborná akce libereckého hrotového hráče. Skvěle, fantasticky rychlý. Jednoznačně v rychlostním souboji přetlačil Ogbua. Pozor na Provoda. Na druhé straně Lukáš Provod. Znovu skvělý zákrok gólmana, tentokrát na druhé straně. Hugo Bačkovský chytil. A Slávisté jdou do dobré příležitosti. Jak to vyřeší Provod? Stále Provod, přihrávka a střela, kterou Bačkovský vytěsnil na roh. Byl blízko druhému gólu ve Slávii. Znovu skvělý Bačkovský. Jufa, gól! Tohle už ani Hugo Bačkovský chytat prostě nemohl. Mužstvo se teprve po letních nákupech dává dohromady. Icha dostal dobře na lito, ale Kinský čaruje. To samé pokusí právě Aziz Kayondo. Velmi dobrý pokus a nakonec Adam Ševinský se dokázal zorientovat v té těžké situaci před Kinského brankou. Vyšinský, Mikula. Dlouhý balón na Dulaje. A ten ho dokázal podržet. Hlavatý. Mikula! Na tomhle si Kinský smlsne. Konkrétně Kayondo. Hledá Koka. Znovu Kayondo. Pěkný centr, Ševinský se tam vrhl. A moc mu nechybil. Musí hrát hodně rychle. Bačkovský dostal balon do složité situace. Do souboje s Danielem Filou a už je konec.